Od nákazy se nic nezměnilo. Lidé žijí stejně jako předtím. Chodí do práce, starají se o děti, berou si hypotéky, sledují televizi a čtou zprávy na internetu. Jako kdyby ani žádná nákaza nebyla. Jako kdyby všichni zapomněli na to, co se před 18 lety stalo. Láká je světlo. Ti bohatší používají neprůstřelná skla a titanové okenice. Nám ostatním zbývá zatáhnout závěsy a doufat, že tuhle noc nebudeme mít smůlu. Někteří mají zatlučená okna, ale pokud se něco zvrtne, je to nejlepší způsob, jak si uzavřít všechny únikové cesty. Před 4 lety jsem si koupil zbraň. Ale nikdy jsem ji nepoužil. Ani nevím, jestli ještě funguje. Aspoň ušetřím za náboje. Nejčastěji útočí na obličej. Maska vám moc nepomůže, ale zvýší vaše šance při prvotním útoku. Většina lidí spí ve vaně. I když vniknou dovnitř, máte větší šanci, že vás přehlédnou. Koho z těch nemyslících zrůd napadne podívat se do vany? Někteří spí normálně v posteli a nechávají svůj život osudu. Možná bych taky měl. Ani po těch letech si nemůžu zvyknout. Pokaždé mě to vzbudí. Je to jako bydlet u vlakových kolejích vedoucích přímo z pekla. Vypadá to, že tuhle noc sousedi nezvládli. Možná budou mít štěstí. Všechno záleží na tom, kolik těch potvor tam vniklo. Budu se za ně modlit. Potřebuju kafe. U sousedů trval mejdan skoro celou noc. Ale vypadá to, že se ubránili. Snad je nepokousali. Ještě chybí třetí. Většina lidí radši prožene kulku hlavou sobě i svým blízkým, než aby žili jako monstra. I když je otázkou, kdo z nás je větší monstrum. Oni žijí v noci a my ve dne. Řekl bych, že je to nerozum.
dneska nějak nemůžu usnout. Po včerejší noci jsem si dal moc kafí. Půl třetí ráno. Skvělý. Sakra, jsou tady. Dostali se dovnitř. Ale co teď? Tohle jsem nikdy nezažil. Celé ty roky se na to připravuju a najednou je to tady. Jenže odkud to šlo? Kousl mě do krku. Mám jenom pár hodin, než se proměním. Moment, který vidíte v televizi, nebo o něm slyšíte od svých přátel. Ale samotný prožitek je úplně jiný. Ale dost keců. Přišel čas to udělat. Nedokážu to. Nedokážu. Není to tak jednoduchý. Ani vlastně nevím, proč to mám udělat. Dnes večer to bylo poprvé, kdy jsem tu potvoru viděl naživo. Jasně, člověk to vidí každý den ve zprávách, ale není to reálný prožitek. Na pár hodin jsem odpad. Možná to bylo tou ztrátou krve nebo adrenalinem, který vyprchal z mého těla. Ještě jsem se neproměnil. Počítám, že mi moc času nezbývá. Co kdybych toho času využil? Nikdy jsem neviděl úsvit. No, možná jako malý, ale to už si nepamatuju. Rodiče mi vyprávěli, že když přišla nákaza, nálada ve společnosti se změnila ve strach. Jenže časem se strach měnil v očekávání lepších zítřků a ty se změnily ve stereotyp. Žijeme jako roboti. Mizely emoce, láska, touha. Když tak přemýšlím, tak první emoci jsem zažil včera. Ten strach a to vzrušení. Úplně mě to ovládlo. Mohl jsem zůstat v koupelně a počkat. Nejspíš bych i přežil, ale ten pocit, že v mém životě konečně o něco jde, ten byl silnější. Tak proč dnešní den neukončit stejně? To je ale pocit. Paprsky ještě nejsou dostatečně silné, ale až slunce vyjde naplno, tak ukončí můj život. Nebo ho nastartuje? Je smrt ztráta duše nebo těla?